Víte všichni, jaký nastal čas? No přece čas na Metrobus Express. Začalo jaro a to znamená nejlepší počasí, ale také to, že začínají další výluky a nějaké menší změny. Také proběhlo rozšíření pražské integrované dopravy do dalších oblastí, ale o tom jsme vás již informovali. Takže nás dnes čekají jiná témata. Takže se pohodlně usaďte, Express začíná. Na konci března začala další tramvajová výluka. Tentokrát se opravuje v oblasti Palmovky a Balabenky, přičemž v první etapě je přerušen provoz mezi křižovatkou ulic Sokolovská a u Balabenky a zastávkou Balabenka. Z toho vyplývá odpojení tratí na východ od tohoto místa od zbytku tramvajové sítě a tak jsou linky na Palmovce vzájemně prohazovány. Linka 8 se 14 a 16 s 25. Prohazování se děje na dočasně zřízené zastávce u Balabenky, ve které má výstupní i linka 6 na Palmovce pravidelně končící. Náhradní dopravu zajišťuje autobus X8 a tramvajové linky 35 a 36 z Lehovce na Balabenku přes Libeň i přes Vysočany. Příjemnější je zpráva pro cestující využívající železnici v pražské integrované dopravě. Během března bylo zajištěno opět několik míst, kde je možno označovat jízdenky. Konkrétně na Posázavském Pacifiku, tedy na lince S8, jsou na všech stanicích a zastávkách buďto instalovány označovače, nebo umožněno označování průvodčím ve vlaku. Tato možnost je rozšířena i na linky S6 z Prahy přes Rudnou do Berouna, S75 z Berouna do Závodí a S76 ze Zadní Třebaně do Všeradic, kde je na všech zastávkách, kde označovače dosud nejsou, umožněno označení taktéž průvodčím ve vlaku. Cestování díky tomu může být mnohem levnější než při kupování jízdenek Českých drah. Od posledního termínu celostátních změn jízdních řádů v prosinci už uběhlo čtvrt roku a tak jsou na řadě další změny. Jsou jen malé, ale na některých místech v Praze opravdu zřetelné. Například je posílena linka 161 do Přední Kopaniny nebo zavedena nová linka 386 v pracovních dnech ze Zličína do průmyslové oblasti Hostivice. Tramvajová linka 13 už nejezdí na náměstí Bratří Sýnků, ale ze zastávky IP Pavlova přes náměstí Míru na Čechovo náměstí. Na 15 jsou v pracovních dnech nasazovány článkové tramvaje a 21 místo na Kotlářku jezdí na Radlickou. Konečně po více než roce byla otevřená i tramvajová zastávka na Štvanici. Zavedena byla také nová nostalgická linka číslo 23 ze Zvonařky na IP Pavlova a dále po trase 22 na Královku. Na této lince je garantované nasazení pouze cedulových tramvají typu T3, T3 SUCS a T3M. Provozu je po celý týden přibližně od 9 ráno do 7 večer a jezdí každou půl hodinu. V létě bude jezdit každých 15 minut. Platí na ní samozřejmě běžné jízdenky na MHD. Začíná nová letní sezóna a s tím nejen změna času, ale i menší změny v pražské integrované dopravě. Opět začaly jezdit přívozy P3 v Podolí a na Smíchově, P5 na Výtoni a Císařské Louce, P6 v Blahovičkách a Modřanech a P7 v Holešovicích a v Karlíně. Na všechny přívozy jsou už od konce minulé sezóny nasazovány nové lodě. Otevírá se zase muzeum MHD ve Střešovicích a s ním i nostalgická tramvajová linka, která nově má číslo 41 na místo 91. Samozřejmostí letní sezóny je i cyklobus z Dobřichovic na Brdy a také cyklohráček z Prahy do Slaného, který nově jezdí z hlavního nádraží přes pražský Semmering. Na lince S88 na Dobříš budou i letos nasazeny posilové cyklovozy, a to konkrétně na víkendové spoje v 8.55 a 10.25 z Prahy a 16.33 a 17.36 z Dobříše. A na začátku dubna nás čeká další den pražské integrované dopravy. Tentokrát to však nebude výročí zapojení nějaké oblasti do PIDu, ale oslava výročí vzniku vůbec prvních příměstských linek, konkrétně linek 351 do Hovorčovic a 352 do Ořechu. Tato akce se bude konat v sobotu 8. dubna od 10 dopoledne do 5 hodin odpoledne na autobusovém terminálu Letňany, odkud budou jezdit historické autobusy na několika okružních linkách v okolí. Nasazovány budou i na pravidelnou linku 351. Jezdíte nočními linkami? Tak si dávejte pozor, blíží se jejich přečíslování. V případě autobusů to budou z 500 900 a v případě tramvají to budou 90. A to vše od konce dubna. A to je pro dnešní Express vše. Napište nám do komentářů pod video jakékoliv podněty, sdílejte, lajkujte a u dalšího Expressu příští měsíc. Ahoj!